Každým rokem připravuje Redken svoji vlastní vlasovou kolekci, kdy vytváří nové odstíny, které budou aktuální právě pro ten daný rok. Letošním tématem je kolekce Mahogany Glam. Takže Mirka nám povie, čo sme robili s barvou konkrétne u tejto modelky. Dávali jsme akorát malinko to mahagonový odstín do ofiny, aby tam byl cítit takový ten jakože narůžovělý mahagonový touch. Redken je americká profesionální značka, která vlastně přináší módu a trendy přímo z New Yorku, přímo z 5. Avenue. Je to značka, která spolupracuje v rámci Fashion Weeku, v rámci i Fashion TV s různými módními návrháři. Má vlasového konzultanta, kreativního konzultanta, který se jmenuje Guido, který spolupracuje právě s takovými jmény, jako je například Louis Vuitton, spolupracuje s značkami jako Prada nebo Versace. My jsme se vlastně s týmem kreativním Redkenu dohodli na kolekci Mahogany Glam, kterou pojmeme malinko to alternativnějším způsobem, takovým jako streetovým lookem, aby to nebylo tak usedlé a aby tam bylo víc života, aby to vlastně bavilo všechny, kdo se na tu kolekci budou dívat a vlastně koho tou kolekcí chceme oslovit, aby to bylo prostě pro vás všechny inspirativní.